Zvrnkání kuliček, to byla oblíbená nízkorozpočtová kratochvíle dětí mnoha generací. Stačily k tomu jen kuličky a vyhrabaný důlek v zemi. Dnešní děti přitom často o této volnočasové aktivitě už neví a ani by nevěděli, jak se hraje. Částečně zaspomínat na staré dobré časy si ti starší mohou na kuličkovém hřišti na sídlišti Dědina v Praze 6 a svým dětem nebo vnoučatům připomenout, jakou legraci si s kuličkami tehdy užili a že se u toho mohou bavit stejně tak dobře. Mě na tom baví ty, jako jak se to tam cvrnkáš a různě to tam jezdí. To mě na tom baví. Nápad na realizaci hřiště přitom vzešel z hlavy samotných obyvatel městské části v rámci participativního rozpočtu Nápad pro šestku. Inspirací bylo hřiště trochu podobného typu ve Zruše nad Sázavou. Ta realizace tohohle nápadu byla nakonec poměrně komplikovaná. Ukázalo se, že radnice Prahy 6 potřebuje ve chvíli, kdy to hřiště vznikne, aby prošlo procesem certifikace, ten byl náročný. Ukázalo se totiž, že použité materiály jsou velmi drahé. Po dílčích komplikacích se nakonec projekt podařilo na jaře 2020 zrealizovat a děti si to na hřišti užívají a vůbec jim nevadí, že kuličky nejsou součástí hřiště a musí si je nosit z domova. Já jsem je koupila, takže já už budu asi nosit, když já nevím, jako... A klidně je budu nosit, takže mě je to data jedno. Pro ty, kteří by ale na kuličky náhodou zapomněli, by mohl vzniknout kuličkový automat. Zatím déle o nápad, který je ve fázi úvah. My trochu zvažujeme, jestli má cenu sem instalovat třeba nějaký automat, který by ty kuličky mohl prodávat. Nicméně zase ty reakce jsou takové, že vlastně většina lidí tohle zná a prostě ty kuličky si přinese a ono každá kulička se zároveň chová jinak, to znamená, je dobré experimentovat a přinese třeba i různé kuličky různých typů. Děti a jejich doprovod navíc na hřišti najdou potřebný komfort i v parných letních dnech. Přímo vedle hřiště je umístěno pítko, kde se mohou osvěžit a v případě potřeby si mohou také odskočit na záchod. Hřiště je navíc bez omezení celoročně přístupné. Návštěvu byste ale měli zvážit pouze, když bude venku hodně mokro. Povrch na hřišti by mohl klouzat a v kuličkových drahách by se také mohla zachytávat voda. Dětem se každopádně hřiště líbí a snad jim dlouho vydrží a vandalové se mu budou vyhýbat. Ondřej Špec, Televize Praha.